Dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte na vernisáži výstavy uměleckých děl Františka Kříže. Jsou to díla, jednak obrazy, jednak hudební nástroje. Pan František Kříž dokonce k některým obrazům sám také zhotovil rámy. To dobře poznáte. Je důležité také říct, že pan František Kříž je amatérský umělec. To slovo amatérský nevnímejte tak, jako by mělo snižovat hodnotu díla nebo dokonce člověka. Pro mě je pan František Kříž takový Michelangelo Buonarroti, ovšem z Malé Vsi. Pan František Kříž je z Třísova, kde doposud stále se svou paní žije. Ovšem s krátkou výjimkou, kdy na krátký čas bydlel v Praze. I když ho umění oslovuje od malička a vnímá ho, tak malovat poprvé začal ve 30 letech. Teď jsem přemýšlel, jestli použít to slůvko teprve až prostě ve 30 letech. A bylo to, když zrovna pobýval v Praze, kdy objevil svůj talent. A tehdy ho podpořil jeho tchán, architekt Bohuslav Vítek. Podpořil ho tak, že říkal, vidím, že máš talent, pokračuj, maluj. Tak vás chci teď poprosit, jestli byste se jedné z vašich kytar, pane Kříži, ujal a rozezněli. A jestli třeba i zaspíváte, to už je na vás. Všechno nejde akorátně, tak radši jenom dále. Tohle je vlastně kytara, která je asi tak dvakrát větší než normální kytara, jo? Takže ten zvuk z té kytary, teď ho vzíte, to prostě silnější. Jo, že to má silnější jako zvuk, jo, než klasická kytara, jo. A tady mám takový, nazval jsem to Mexiko, jo. A Mexiko vlastně byly ty Mexičani mají v téhle velikosti kytary, ale ty kytary, které je vidíte, tak oni jsou vlastně basově lazení. Takže vlastně takové velké kytary klasické vyráběny nejsou. Jo. A to, co mám tady, to jsem zrovna nazval jako rádio, to už je rádio, že jo, to nepotřebuje žádný. To. Takže takový trošku... Když hrajou v sálech, tak oni mají strašně velký problém, že vlastně nejsou slyšet, že jo. Oni vlastně, když hrajou klasicky, tak oni moc neslyšet nejsou, takže po celý sály by byli slyšet, že jo. Nebo byli nazvučený, že jo.
Pan František Kříž na svých obrazech nejenže zachycuje hudební motivy, ale také zachycuje motivy krajiny. Vždyť z oblasti, ze které pochází, z kraje Podkletí, to je neodolatelná, úžasná krajina. Už teď v podvečer, když jsme odsud z Českokrumlovska jeli sem na Písecko, tak ty nádherné kopce, zvlněná krajina, barevné stromy, to byl obraz sám o sobě. A než se rozejdeme a než postojíme u každého z obrazů nebo u hudebních nástrojů a necháme je k nám nějak promlouvat, tak ještě dovolte, aby trio Kara Georgiev zahrálo a opět na nástroje pana Františka Kříže, vyjma tedy toho klavíru, aby ještě zahrálo skladbu Libertango argentinského autora Astora Piazzolly. V tuto chvíli, milí přátelé, dámy a pánové, srdečně děkujeme vám všem, že jste přišli a přijeli. A samozřejmě, že také děkujeme velice lázním hotelu Vráž za otevřenou náruč, za tu šanci, za tu možnost uspořádat výstavu uměleckých děl Františka Kříže. Takže za to z celého srdce, jeho jménem za nás, za všechny, tomuto hotelu, těmto lázním a vám děkuji a děkujeme.